Ahoj, máme tady pro vás takovou novinku. Mluvili jsme o ní už delší dobu, ale teď s novým strojem se nám podařilo konečně snížit cenu. Předtím nám to přišlo furt takový jako drahý. A tak tady jsou různý srdíčka a budou i další výřezy. Teď teda máme srdíčka nejprve, budou v různých velikostech, balený vždycky po 20, 50 a 100. A mě by zajímalo, jestli chcete, aby byly neobroušený. Jo, jde tam vidět takhle lehký opál, ale jinak myslím, že jsou docela v pohodě. A nebo jestli máme udělat i verzi, která bude obroušená, nicméně ta bude přece jenom trošičku dražší. A taky mě zajímá, napište mi to prosím do komentáře, jaký další tvary, kromě srdíček, máme udělat. Máme tam připravené ještě hvězdičky a zajímají nás další tvary.